Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Dnes se podíváme na způsob, jak je možné vyhodnotit chybu měření. Zadání úlohy je takovéto. Při laboratorním pokusu jsme za stejných podmínek změřili délku hrany kvádru s těmito výsledky. L1 5,1 cm, L2 5,0 cm, L3 5,1 cm, L4 4,9 cm a L5 5,1 cm. Jaký je správný zápis měření? Prvním úkolem je najít reprezentativní hodnotu, která bude zastupovat všech pět měření. V našem případě se jedná o takzvaný aritmetický průměr. Do vzorce pro aritmetický průměr postupně dosadíme hodnoty, které jsme během měření zjistili. Tedy jak vidíte, za L1 dosazujeme 5,1 cm, za L2 5,0, L3 5,1 cm, L4 4,9 a L5 5,1 cm. Protože byla provedena měření pětkrát, je nutné uvést i tento údaj. Jednotlivé hodnoty sečteme a vydělíme pěti. Nezapomeneme nikdy na zápis. Jednotky. Pěti dělíme proto, že jsme měřili pětkrát. Všimněme si také desetinných míst v našem zápise. Všechna měření byla provedena s platností na jedno desetinné místo, čemuž odpovídá přesnost měřidla. Ovšem po vydělení jsme získali dvě desetinná místa, což však není možné. Prostým dělením se nemůže zvýšit přesnost desetkrát. Ovšem tento údaj můžeme použít v dalších výpočtech. Správný zápis aritmetického průměru je však s platností na jedno desetinné místo, tedy s platností stejnou, jako bylo nejméně přesné měření, které jsme provedli. Druhým úkolem je stanovení, s jakou přesností bylo naše měření provedeno, tedy jak věrohodný je aritmetický průměr. Znamená to, že hledáme absolutní chybu měření či relativní chybu měření, tedy využíváme směrodatné odchylky průměru a koeficientů studentova rozdělení. Podívejme se nyní na vztah pro absolutní chybu. Absolutní chyba delta L se skládá ze součinu T alfa, což je koeficient studentova rozdělení, a SXN, což je směrodatná odchylka průměru. Do vzorce pro směrodatnou odchylku průměru dosadíme hodnoty. Ve vzorci si všimněte závorky, která je umocněna na druhou, a vždy je v ní rozdíl naměřené hodnoty a hodnoty průměrné. Také si všimněte, že zatímco naměřené hodnoty mají platnost jednoho desetinného místa, tak u průměrné hodnoty či aritmetického průměru užíváme dvě desetinná místa, protože vše je pouze výpočet, pomocný údaj. Pětka je symbolem měření. Po dosazení všech údajů do vzorce získáme výsledek pro směrodatnou odchylku 0,040 tisícin. V absolutní chybě měření však musí být také obsažena informace, že čím vícekrát měříme, tím přesnější získáme výsledky. Tedy s rostoucím počtem pokusů musí klesat hodnota koeficientu a tím se zmenšuje i absolutní chyba měření. V tabulce hodnot koeficientů studentova rozdělení pak najdeme údaj, který odpovídá pěti měřením. Nyní již máme všechny informace k dosazení do vzorce pro absolutní chybu. Jak informaci o T alfa, tak o směrodatné odchylce průměru. A zaokrouhlujeme na platné číslice. A už pouze chybí dokončení zápisu měření,
dosadíme všechny známé hodnoty a velmi důležité je, aby seděl počet desetinných míst. Mimo absolutní chyby existuje ještě relativní chyba měření, jejíž vzorec vidíte na obrazovce a všechny údaje jsme již vypočítali. Desetinné číslo lze potom převést na procenta. S měřením se setkáváme neustále. A právě měření je vyhodnocováno pomocí vědy zvané metrologie. Jedná se o vědní a technický obor, který zahrnuje veškeré poznatky týkající se měření, praktického provádění a hodnocení výsledků. Metrologie se zabývá jednotkami veličin, měřidly, měřícími metodami a postupy, zpracováním výsledků, určováním fyzikálně technických konstant, či také činností a vlastnostmi osob, které provádějí měření. Měření je soubor činností s cílem určení hodnoty veličiny. Každé měření má svůj princip, postup a metodu a jeho snahou je zjistit pravou hodnotu veličiny, což je však ideální hodnota a bývá nahrazována většinou aritmetickým průměrem. Tento materiál vznikl za finanční podpory Evropské unie, Evropského sociálního fondu a Ministerstva školství České republiky.